Jo? Tak jdeme, začneme. Jsi pěkná. No jasné. A ty si. No, vítáme vás. Co to je? Palác. Vítáme vás v paláci a jdeme jako nějaké dáme. To je tam, sedí. Který tam sedí a v zahradě. Já jsem Dominika. Já jsem Klaudia. No, a to je moje nejlepší kamarádka Klaudia. Je já. A já jsem kde? Ty jsi představ tu neviditelnou. Aha. No, pokračujeme, jdeme k té dáme, budeme mít rozhovor. A kde mám mobil? Přemluvil jsem. Ahojte. Bože můj. To je čo? Bože můj. Ale si odplatil. Ty nějaký degeš. Co? Vypůjde, ty degeš. A můžu si sám Dobrý den. počkat. Vyprajete? Rozhovor? Voláte? Ako sa voláte? Nie. Smrdí. Volá som jenom hátom. Čo to? To si rozsekal. Nie, to som princezna. Aká princezna Albertka Furvá? Chápite. Princezna Juránka Henčík. Myslíte si nejaké meno? Prosím vás, povedzte pravdu do kamery. Som jeden chlapec. A z čego si razu? No keď tu nemáš tie stoličky, to sú si prinesli. Tá vzácna! To je moja stolička. Môže to robiť skúšo práchu. No, hovorte. Tak. Koľko máte rokov? 21. Okej, to pijeme. Robíme. Koľko máte deti? 5. Páka, to cigán nemá! 21 rokov mám 5 detí. To chlán cigán nemá, cigán má len 3, 4 a 5. Môžete mať aj vecej. No, Počkej, nie, trochu. Давай pokračujeme. Oho. My to nejaké... Kto ste vlastne? Poďte pravdu. Kérem Hatun, sultánová manželka. Už dosti klebetý, hörem Hatun. No, Poďte Hatun, a ja som Gomoš Ja som Gömel. a sa nechválim. Dominika neposadí. No a ja som kráľovna Dominika a sa nechválim. Musíte... No. Som pekná? No, keď viete, kto to je, prosím vás, zavolajte mi. Aké číslo? 078 07989 328 Ej, no to ti volá. Dáme, Hej, kapitán. Haló? Viete, kto to je? Čo? Víš, co si nesadla. To je to. Haló? Haha, to nie je pravda. To pravda. Do ženy. Je to pravda? Je to pravda? Aké máte prízisko? Hatun. Jo, tak ti kniha, prosím vás. Prebačte mi, Hero Hatun, prebačte, odpustím mi ľudí, to ste. Odkiaľ som hovorila vpustím? Od prvého začiatka. Prečo? A to ste blbá. Čej! Ja si robím rozhovor tak... Prosím, no. Koľko máte detí? Už to říkala. Už to říkala? Odkiaľ ste?
Turecka. To si nikdy jsem Turecka. koukal svoje matka. Viděla jsem to a ty dali písk. No proti možnou rozbitou papulu. Počkej, já nemám aspoň žádné písky jako ty. No to je nová moda, jo, to víš? Nevysmívej se. Vysmívej si sami sebe, pozri si, jak jsi oblečená. Pozri na tebe, keď... No tak já aspoň nevypadám jako degeš. Malko čelo? Nie ho nie. To pekný chlap. Nechaj je čo? To pekný chlap, že viete, keď ho uvidíme... To je domov. Zase. Jaký fanúšik. Stráca konat. Ale on je taký pekný, že ja keď ho vidím, že ja zomieram. Dobre, tam môžeš hovoriť ďalej, chlap. Pozrieš tam do Chtěli byste jít do LA? Nebo na Alajky. Ticho! Jo, Vážně, rozbíráte tam. a mal by to takový rozhovor. Do LA? No jasná. No tak můžeme pokračovat Počkej, na budouce. počkej. No, můžeme pokračovat na budouce. Oj. No tak. Promiň, pane. Můžete zastavit kameru, prosím?